Dámy a pánové, je tu, trošku si to stišíme, české politické boje. A já budu bojovat tentokrát. Jdeme pana Zemana proti panu Babišovi. Na nějakém pořádném boji. Tak se načí. Trvá to strašně dlouho. Tak hodně a nechte projít. Říká se mně buldozer a já bych byl nerad, kdybych to musel aplikovat do všech důsledků. Mě nezastraší. O, ty krosu. Zeman bojuje, já jo. Zeman má nebo... Babiši, kde po... Ty pičo. Piju live. Zmlátíme tě Babiš. Zmlátíme Babiše. Skopu tě. Babiši, já tě skopu. Bechrokou tě mlátím. Mám velikou radost z výsledku prezidentských voleb. Někteří novináři mě označují za českého Donalda Trumpa. A musím se přiznat, že jsem vždy toto označení bral jako ocenění. To je neuvěřitelný. Taková drzost. Dobře, dámy a pánové, pro další boj dejte like.